Toto video pro vás připravila psychologie.cz. Dobré ráno, dobrý den, dobrý večer, dobrou noc. Mé jméno je Honza Vojtko a vítám vás u dalšího dílu Samomluvy, u kterého bych chtěl přivítat Dalibora Špoka. Psychologa, psychoterapeuta, hlavně publicistu, aspoň pro mě, já miluju číst jeho články a blogy, které má. A chci využít jednoho tématu, kterého se Dalibor dotýká, kterého se dotýkáme my dva společně, když se vždycky vidíme. Já mám na tebe hned první otázku. Můžu první otázku? Ano, ano. Ta první otázka zní, my jsme se dva už několikrát bavili na téma jakýho duchovního rozvoje. A ta otázka zní, jak moc je pro určitý rozvoj, pro nějaký téma sebeuvědomění si, sebe sama, jak moc je to důležitý? Je to důležitý? Já především chci moc poděkovat za to téma, protože je hodně, hodně důležité i pro mě osobně. Uvědomuji si, jak já hodně poskytuju rozhovory nebo píšu články na taková někdy techničtější témata, tak někdo pak právě i z nich může získat dojem, že se zaměřuju na ně a že nepovažuju duchovno za důležité. A my v tomto prostředí, vím, že ty jsi duchovní člověk, zabýváš se otázkami s nimi spojenými a máme tady prostředí, které duchovno podporuje, tak budu velmi rád, když se tímto tématem budeme zabývat do hloubky. Tak jak postupně nabývám zkušenosti, tak si uvědomuji, že jak v mém osobním životě, tak v mém profesním potýkání se s klienty vidím, že spiritualita je opravdu zcela zásadní téma. A toho bych se chtěl taky dneska dotknout. My ovšem ji často vidíme někdy trošku deformovaně a proto nerozumíme její roli v životě člověka. Já ti do toho hned skočím. Dle mého soudu a z toho, co se nebo z těch situací, do kterých já se dostávám buď jako terapeut nebo lektor nebo někde učím, tak já mám prostě pocit, že lidi mají velký bordel v tom, co je spiritualita. Ve smyslu, a teď nemyslím ani tak ezoterického, na to téma dojde, ale vůbec to téma opravdu v té psychologii člověka, co to je spiritualita, proto mý rozvíjení a tý téma seberozvoje je veliký. Tím se opravdu zabýváš. Co to je? Vysvětli divákům, co spiritualita v rámci osobního rozvoje člověka, jaký má vliv, co to vůbec je, nastavit nějaký mantinely. Tak, to nevím, jestli jsem schopen na tak obtížnou otázku úplně odpovědět, ale mně se vždycky vyplatí, když začínám o podobných otázkách přemýšlet v souvislosti jakoby s jejich historickými trošku kořeny. Jo. To znamená ptát se, jak vlastně k té situaci došlo, že to takto, takovýmto způsobem vnímáme a taky mě zajímají dějiny psychologie nebo dějiny kultury i obecně. A já tam vidím jedno velké takové myšlenkové schéma, kterého se držíme a které není ničím novým, které už vzniklo někdy ve starém Řecku. Kdo z nás zná Platona nebo staré řecké filozofy, tak ví, že oni oddělovali jakoby tělo a duši. Mm-hmm. Jo? A tady to helenistické poselství opravdu se zachovalo až dodnes, takže jsme zvyklí přemýšlet o těle trochu zvlášť, o psychice nebo o té duši teda postaru také zvlášť, no a pak nás překvapí, že tělo a duše je spojená a máme tady trend psychosomatiky. Že? Přitom je to vlastně banální, zcela samozřejmě myšlenka. A podobně tady ti staří Řekové ještě někdy oddělovali ducha, čemuž třeba ten Platón asi tím myslel tu nejvyšší formu, tu nejvyšší duši nebo toho Boha, tak jak on to myslel. A jakoby to teda vypadá v tomto přemýšlení, že existuje nějaká tělesná oblast nebo oblast objektů, skleniček a stolů a těla, oblast psychologická tedy, kde jsou ty emoce a to kognitivní, prožívání a pak ještě oblast duchovní, která je taková jako pro ty největší lahůdky. A tam si myslím, že začíná ta největší deformace spirituality, protože potom to znamená, že tam se snažíme tu spiritualitu hledat, nebo snažíme se takovéto definici přiblížit. Moc hezky mi nahráváš, protože čeho já si všímám u lidí, kteří mají tu spiritualitu jako svý nějaký osobní téma, tak mně přijde, že oni vstupují do nějaký jakože elity, kdy oni najednou tím, že jsou spirituální, že někde meditují a nebo ezotericky vykládají karty a nebo se věnují astrologii, tak nahrál jsi mi tím, že oni vlastně vstupují do nějaké oblasti, která je skrytá, která je tajná a která se otvírá jenom zasvěcencům. A velmi neradi
nějak odkrývají ty karty, nebo když už se chceš zeptat konkrétně, co teda tím myslí, když něco tvrdí, že vy na mě teď lejete nějakou energii a to je špatná a já se zeptám konkrétně, jak to víte, co s tím děláte, tak najednou začínají fabulovat a začínají vymýšlet si, tomu vy moc nerozumíte, to je hrozně složitý vám to vysvětlit a že vzniká nějaká jako elitářský klub. Jo. A ta otázka zní, máme jim to nechat? A nebo, i když jsem, dejme tomu, analyticky smýšlející člověk a mám rád tu techniku a ty technické věci a tak dále, měl bych se přece jenom té spiritualitě věnovat? Jím bych to asi nechal, protože já mám zkušenost, že je tolik poloh v té cestě spirituální, že někdy opravdu člověk musí zůstat občas chvilku v nějakém takovém nadšení nebo v nějakém chápání, které potom později překoná a opustí, ale nemůžeme ho posunout z toho místa nějakým velkým tlakem. Takže to bych jim nechal. Ale samozřejmě nenechal bych tímto jejich pojetím ovlivnit to třeba naše pojetí spirituality, které je úplně jiné. Jaké je? A to, ke kterému já dospívám postupně, nebo i se domnívám, že to je to, se kterým se setkávám třeba ve starých textech, které čtu, tak to je právě to, že spiritualita není něco, co realizuju návštěvou kostela, nebo tím, že zasednu do meditace, nebo tím, že mám nějakou honosnou myšlenku. Ale spiritualita opravdu musí pronikat naším každodenním životem, i tím tělesným, i tím duševním. A je to něco, co ten život, co musí vést k jednak hledání kvality v tomto životě a vůbec nalézání toho, co tou kvalitou mohu myslet. To si myslím, to je moje definice spirituality. Něco, co hledá kvalitu a něco, co vlastně poznává, co tou kvalitou vlastně může být a která kvalita je hlubší nebo hodnotnější. Ale tím pádem, jestli tomu dobře já rozumím, tak vlastně ukazuješ na to, že spiritualita je ryze individualistická. Že já sice můžu jít za Buddhou, nebo k jeho textům, nebo za nějakým jiným, jakýmkoliv jiným směrem, ať je to náboženský nebo spirituální, v tom taky může být trošku bordel a je. A oni mi budou říkat nějaký jejich vlastní zkušenosti, nebo jejich nějaký tradice, jejich nějaké rituály, ale vlastně ta správná spiritualita pro mě je ty věci nechat se jima inspirovat, ale prožít si je na vlastní kůži, a vlastně zjistit, jaká je ta moje kvalita. Chápu to dobře? Je to tak? Je to o tom prožitku? Ne. Nemyslím si to. A je to zase, teď nahráváš pěkně mě, protože to tam mám přesně poznamenáno za chvíli. Já si nemyslím, že je individualistická, to v žádném případě ne, ale že má zasahovat jako do globality našich životů. To znamená, že spiritualita je něco, co má opravdu zasahovat i to nekvalitní v nás. Jo? I to třeba zlo, co můžeme... Že má pojmout všechny ty kvality. Že má pojmout všechno, s čím se já setkávám ve svém životě. A není spirituálnější akt sednout do té meditace, než třeba si popovídat s žebrákem, anebo jenom ukonejšit babičku, která má banální starosti. Jo? To všechno může být stejně hodnotný duchovní akt vlastně. A považovat jeden za hodnotnější často může vést do jakési duchovní píchy, která právě končí potom v té esoterii, o které ty si hovořil předtím. My tady máme nějaká tajemství, která dobýváme pomocí nějakých technik. Jo? To je vlastně skarikovaná podoba duchovna. To je duchovno oddělené od života. A to je podle mě důležité. Jo? Propojovat tu spiritualitu, nebrat to jako něco, co je oddělené od života, ale co je s životem obrovský propojené, co je vlastně součást života, akorát naše myšlení, aby o tom mohlo přemýšlet, tak si to oddělí, ale to je produkt našeho myšlení. Je vždycky spiritualita spojená s nějakým, jakože, já teď, jak to pojmenovat, čarováním, něčím jakože mimosmyslovým, něco, nebo dokážu najít spiritualitu i v naprosto obyčejných věcech, které já dělám ve svém životě, od chození do práce, pomilování se svojí ženou, jo, po prostě hraní fotbalu. To si myslím, že je ten účel. Že je ten účel. A zase to trochu pokřivené pojetí, kterému hodně propadáme, myslím si, že v naší kultuře, je, že to je právě něco opačného. To znamená něco výjimečného, nějaká honba za zážitky. Tak vlastně odpovídám na tu otázku, jestli ta spiritualita je ten zážitek nebo ta zkušenost. Samozřejmě, jo, ten zážitek nebo ta zkušenost je obrovsky důležitý. Ale není to v žádném případě cíl spirituality, domnívám se. Jo? Podobně jako zážitek ve vztahu je důležitý, ale cíl není zážitek. Cíl je kvalitní vztah.
A já jsem trošku, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si vlastně uvědomil, že my za spiritualitu dnes často považujeme, já bych to takhle jako zestručnil a pak to rozvinul, jako předvídatelný, pozitivní, nenáboženský zážitek. Jo? Jako tyto čtyři charakteristiky, že to má. Můžeš si to napsat? Jo? Předvídatelný, pozitivní. Pozitivní. Ještě silný, můžeme říct. Jo? A to je součást toho předvídatelného. Nenáboženský zážitek. Jo? A teď co tím myslím? Když tak budu rád za tvoji reakci nebo za tvůj třeba odlišný pohled. Jo? Ten předvídatelný, to je právě to, když se zeptáme, co je to spirituální zážitek, no pozitivní, že? Zajímavý, silný, andělé troubí, slzím, hysterie, že? Silná, výrazná věc, kterou si uvědomím, tehdy se to stalo. Hlavně na emocích založená. Na emocích založená. Myslím, že ta emoční inkontinence, já tam musím opravdu ty emoce přesně, skoro přesně, čurat. Zeptají se, kdy jsi uvěřil, ano, jo? Bylo to 11 hodin, 15 minut, tehdy se to stalo. Když jsi uslyšel volání. Tak myslím si, že spiritualita může být, a domnívám se, že v té hlubší rovině je přesný opak. Jo? Něco velice pozvolného, velice jemného, každodenního, až banálního někdy, nepozitivního. Samozřejmě, že všechny ty neutrální, až nudné dny, nebo ty temné noci duše, jak říkal Jan od Kříže, jo? Ty mají svůj význam. Úplně stejně pro můj spirituální rozvoj, jako nějaké ty pozitivní, které jsou samozřejmě taky hodnotné, ale není to vše. Takže já si myslím, že pokud takto definujeme tím, a takto chceme předvídat ten náboženský, pardon, ten spirituální prožitek, tak pak se s ním mineme, protože ho zužujeme a chceme ho vidět v předvídatelnosti. Problém je ten, že on se neustále mění. Že, jo? Že dneska je jiný, zítra bude jiný, jo? Za týden bude úplně jiný, úplně z jiné kategorie. Jo? Já tam mám ještě, jak tě tak poslouchám, v té předvídatelnosti jednu poznámku, že dle zase mé zkušenosti a mého soudu, ta předvídatelnost je tam opravdu jeden z nejdůležitějších kritérií vlastně takového toho pseudospiritualismu. Protože my oba víme, že lidi se do toho rozvoje pouštějí proto, aby měli jakous takous nějakou kontrolu nad svýma životama a měli jakous takous jistotu, že když budu dělat tohle, a teď buď v rámci nějakých rituálů, nebo v rámci nějakého myšlení, prostě čehokoliv, tak budu mít jakous takovou jistotu, že se mi ty blbý věci nestanou, anebo že se to stane tak, jak já chci, tak, jak já potřebuju. A tím pádem potom ten člověk samozřejmě sklouzne do té spirituální píchy, že já to mám opravdu jako pod kontrolu a že to můžu ovlivňovat. Vnímáš tu předvídatelnost? Naprosto souhlasím. No, to je vlastně obsaženo už v jakékoliv mytologické rovině. To je to, co se v každé kultuře, v těch ty primitivní kultury, co se snaží jako první, že ovládnout vesmír, ovládnout život nějakým rituálem. To znamená, oni pokračují v opakování něčeho, protože vidí, že v přírodě se věci také opakují. A to si myslím, že ta rovina je silně v nás. Není to asi špatné. Jo? Ne, já bych to nenazval, že snaha o rituál nebo snaha něco opakovat je sama o sobě špatná. No, myslím, že my jsme tím tak prosyceni, že to potřebujeme. Ale nesmíme to zaměňovat jakoby s tím cílem samotným nebo se spiritualitou samotnou. Takže souhlasím, že to tak může být. Jo? Mám dotaz. No, jo. No. Ty jsi vlastně taky v tom předchozím výstupu povídal o tom, že vlastně nechat ten život tak jako plynout, nemít neustále nějaký zážitky, tak vlastně se může blížit té správnější, jak neříkám bože tvrzení, správné spirituality. A ta otázka zní, jak je to s tím takovým tím stoickým postojem toho, že ve smyslu to dělají velmi často lidi, kteří dělají tu jógu a buddhismus a tak dále, že vlastně oni se velmi chtějí odpoutávat od toho vnějšího světa a vlastně zůstávají neustále jakože klidný, takový ten postoj nic mě nerozhodí. Jo. Je to vlastně správně? Měl bych i v té správnější spiritualitě se občas nechat vzrušit některýma věcma a mám do nich vstupovat? Může to být spirituální? A nebo je ten, když už se bavíme o cestě nebo o cílu, je ten správný cíl být tím správným stojkem a naprosto se odpoutat?
Rozumím, no to je super otázka. Na začátek trošku odbočka, upozornil bych, že stoicismus v tom původním slova smyslu, to je opravdu jako řecká filozoficko-duchovní škola, dá se říct, je strašně zajímavý a toto je vlastně karikatura stoicismu, kterou jsme z něj udělali ve 20. století. Takže kdo si chce něco přečíst, je spoustu zajímavých knih o stoicismu a není to něco, co vede pouze nějak k životu bez emocí. A moje poznámka je, že je mi to hrozně líto, že se tomu stoicismu lidi nevěnují, protože tam jsou neuvěřitelné myšlenky. Přesně. Zkuste se věnovat. A vlastně dá se říct, že křesťanství vzniklo jako fúze toho původního křesťansko-židovského proudu právě z toho řeckého si, kromě teda té platonovské, aristotelovské filozofie, vzalo ten stoicismus, co se týče nějaké vnitřního prožívání nebo vnitřní etiky. Děkuji za odpověď. Tak. To odpoutávání, nebo to, ta snaha žít nebo být duchovní tím, že nebudu připoután nebo nebudu emotivní, to právě podle mého chápání ukazuje na to oddělení, že chci oddělit spiritualitu od světa. A já nejsem velký odborník na třeba buddhismus nebo východní filozofie, ale možná je to něco, co aspoň při některé interpretaci v těch filozofiích můžeme objevit, jo? Že to odpoutání od světa je spíš to, co chceme udělat, je spíš to, co nám pomůže. Byť třeba potom v tom buddhismu se ten bodhisattva vrací vlastně zpátky do toho samsára, jo, ale nejprve se musí jakoby odpoutat dost silně a to možná potom vede k tomu, k té snaze nemít v sobě nebo necítit v sobě ty věci tohoto světa, ty tělesného. Zase využiju to, co jsi říkal úplně na začátku. Ono v tom křesťansko-židovském pojetí prostě světa a vůbec toho vnímání, tak tam je ten základní rozdíl, aspoň tak, jak já ho vnímám, je v tom, že vlastně, jak jsi povídal o tom tělu, o duši a o duchu, tak vlastně ten duch, ta třetí složka toho našeho vnímání je někde hodně daleko. Jo, je někde buď úplně někde na nebi, nebo je někde v nějakém zvláštním prostoru, který my nemáme vůbec šanci dohlídnout. A ten základní rozdíl, samozřejmě velmi ve zkratce, v těch východních filozofiích od buddhismu, jógy, jo, a dalších prostě věcí, hinduismu, tak je to, že toho Boha nacházejí, nebo toho ducha nacházejí v sobě. Že vlastně to átma s tím param átma, s tím mým já, s tou mojí duší, s tím duchem vlastně spojí dohromady. Jo. A vlastně to, co mi tady povídáš, tak vlastně ta spiritualita je vlastně o tom přestat duálně myslet, když to řeknu tímhle tím způsobem, ale dávat, vlastně propojovat všechny, buď dvě, pokud vnímáme dvě části, anebo klidně tři části, z té trojjedinosti udělat tu jedinečnost, tu jedinost. Je to tak? Takže teď se zeptám já tebe, takže ve propojení právě s tím odpoutáváním od emocí, tady ta pozice, kterou teď si teď popsal, vede kam? No, čemu nabádá? Čemu nabádá, abych opravdu neprožíval, protože jakákoliv emoce, jakýkoliv prožitek, tak mě vlastně poutá k tomu, vlastně k tomu, co mi ten prožitek vyvolalo. Jasně. A vlastně celá ta jogínská praxe je a ne i buddhistická, je být nepřipoután k ničemu. Nejenom k majetku, ale ani k lidem, ani ke světu a vlastně se odpoutávat. Jo. Je to vlastně, když použiju nějaký psychologický termín, je to vlastně snaha nějaký depersonalizace. Ano. Vyloženě. Já jako nebýt. A to je moje další otázka k tomu, která se mi nabádá. Protože vlastně tato cesta spirituality nabádá vlastně k takový ty nejvyšší míře altruismu. Jo, kdy úplně sám sebe jakoby popřít a vlastně dělat jenom, jako pomáhat druhým lidem, pomáhat tomu světu na základě toho, že já sebe a sám sebe úplně ztratím. Jasně. No mně to přijde hrozně nebezpečný. Ano. Jo, v čem je to nebezpečný? Jestli mi to připomeneš, protože já mám teď způsob, jak k tomu dojít, právě skrze to předchozí téma, o kterém jsi mluvil, teda o tom rozdílu mezi tou východní a západní okruhem spirituality. Mně je spíš blížší ten západní, myslím, že se v něm více vyznám. A to, co jsi řekl ty, že jakoby nese ty tři složky, že ten duch je někde daleko, to je, když člověk trošku pak studuje třeba teologii, vlastně spíš ta interpretace, ta helénská, ta řecká. Takové školy samozřejmě byly v křesťanství a v některých dobách potom to spopularizované křesťanství to právě takto třeba vnímalo. A není to ta, řekněme, židovsko-křesťanská původní tradice, která naopak vždycky vnímala ty složky velice silně propojené a dá se říct, že i teologie pak se k tomu dneska vrací, že ten řecký duch třeba některou dobu převládl to oddělovat. Takže v křesťanské tradici najdeme taky spoustu právě těch metafor
že Boha najdeme uprostřed srdce mého srdce. Že jo? To znamená, je to velice podobné zkrátka tomu indickému, ty metafory jsou velice podobné, jo? Toho propojení vnitřního, toho dosažení. To, v čem se liší, jestli si to mohu dovolit tak to říct, nebo v čem já vidím určitý rozdíl, je v tom, že jakoby křesťanství, a teď, když řeknu křesťanství, to se strašně špatně hovoří, protože to jsou tisíce teorií a přístupů, ale obecně si myslím, že se nesnaží z tohoto světa utíkat, nebo nesnaží se od něj odpoutat tímto způsobem, jak si popsal ty, snaží se být napůl. Jo? Snaží se být napůl, nebýt v tomto světě, nebýt z tohoto světa, jak se často cituje v některých textech biblických, nebýt z tohoto světa, ale zároveň v něm máme povinnost, ono říká, máme v něm povinnost být, protože nic jiného v tomto životě nemáme, a máme povinnost ho, cizím slovem, jakoby sanktifikovat, posvěcovat. Máme v něm do něj povinnost vnášet tu kvalitu, řekněme. Ale nebýt k němu příliš připoután, protože víme, že není naším cílem, řekněme. A já ti do toho skočím, protože v tu chvíli, ale mně se honí hlavou myšlenka anebo vědomí toho, že vlastně i tenhle postoj, který já můžu mít tomu svému životu, v rámci těch doktrín nebo těch tradic, tak taky ale nabádá, nebo nejenom nabádá, ale vlastně ukazuje a chce po mně, abych já byl poslušný, protože vlastně existuje tady někde nějaká entita nebo nějaký vliv, něco, co já nikdy nemůžu obsáhnout, nikdy to nemůžu pochopit, jenomže ono je to mojí součástí, proto se bavíme o té spiritualitě, proto to má být součástí nějakého osobnostního rozvoje, ale vlastně přitom mi to říká, to nikdy nemůžeš obsáhnout, nemůžeš to pochopit, můžeš být jenom pokorný anebo poslušný a dělat ty věci, které se po tobě chtějí. Ale pak je otázka, a já si myslím, že zrovna v České republice my jsme toho docela důkazem, kdy my se stavíme na zadní a říkáme, ty mám jako nemáš moc, jako sekularizovaný země, ty nám jako nemáš moc co jako říkat, ty faráři, ty kněží, jo, ty někdo. Jo. Já se to stejně budu dělat jako po svým. A pak ale vzniká přesně taková ta díra. Dobře, tak já to sice odmítnu nějaký doktríny, nějakou jakože poslušnost, ale pak já teda nevím, co teda mám dělat, protože já to jako potřebuju. My jsme se shodli oba, že ta spiritualita je prostě součástí osobnostního rozvoje a nejenom rozvoje, ale vůbec prostě toho sebeuvědomí, toho vědomí sebe sama. A když se zbavím přesně to, co ty tady popisuješ v těch různých tradicích a řeknu ne, odmítnu to a já půjdu vlastní cestou, tak vlastně se můžu taky ztratit. Přesně. Nebo se stát bohem, který si určuje, co je správné a co není správné. Co to znamená být bohem, který si určuje? To uprázněné místo, jo, které zažíváme čím dál víc a víc, si myslím, od osvícenství nebo od toho 18. století v naší kultuře, tak ono se antropologicky ukazuje, že ono musí být něčím obsazeno. My prostě potřebujeme, aby tam něco bylo. I takzvaně nevěřící člověk něčemu věří. Něco je pro něj Bůh. Že? Pro někoho jsou to peníze, pro někoho úspěch, pro někoho věda, pro někoho moc, pro někoho sláva. Jo? Takže to je to, když se vrátíme k té definici, co myslím tím slovem nenáboženský. To je to, vlastně jinými slovy říkám to též, co ty, že ten jakoby moderní odnáboženštěný člověk si představuje pod tím spirituálním prožitkem, že to bude něco, co sice jako bylo tradiční v těch náboženstvích, ale bude to bez toho nánosu, jo, těch různých regulí, pravidel, jasně, věcí, jasně, které nemáme rádi, omezení. A obsadí to, jakoby snaží se preparovat, bo ta myšlenka je ta, že my můžeme z náboženství různých preparovat jenom to skutečně, to, já si můžu vybrat, co je pro mě. To mokré duchovno, jo, řekněme, a nechat ten balast stranou. Ono určitým způsobem, samozřejmě, každé náboženství obsahuje i ty regulatorní funkce společnosti sociologické. Bylo to potřeba, protože společnost fungovala jiným způsobem. Ale je otázka, lze to takto udělat? Lze úplně osekat, pokud by to šlo? Proč už to lidé neudělali dávno, například v některých tradicích nebo kulturách? Hele, jo? Třeba jogínské směry, nebo hinduistické směry, buddhistické, tak ty mají institut gurua, že jo? A když přiložíš to slovo guru, gu je temnota a ru je světlo. Takže to je někdo, kdo, lidi si myslí, že to je nějaký učitel, ale je to učitel, ale je to člověk, který tě z nevědomosti přivádí do nějakého vědomí. Jo? Což mi, a vlastně chtějí po tobě, aby si měl vlastního, osobního
gurua. Ano, ano. Samozřejmě tady jsou různý školy, kdy tady máš nějakého gurua, který bydlí někde v Rakousku nebo ve státech a jezdí sem jednou do roka, jednou za dva roky. V tu chvíli to ale jde přímo proti tomu smyslu toho guruování. Že? Já ho musím vidět a musím se s ním mít možnost osobně prostě povídat. Přesně, jo. Jak je to? Nabádá se otázka. Jo. Ty jsi mluvil o nějakém prázdném místě. Jo, který se nám stane, pokud já úplně s šmahem škrtnu všechny ty tradiční věci. Vnímám to správně, že my máme tendenci pro tom zaplňovat to prázdné místo tou ezoterií. Přesně. Jo, tím čarováním, protože tady je ohromná síla, teď taková vlna takového toho magického myšlení. Jo. Jak kdo samozřejmě. Někdo to zaplní těmi penězi, jasně. Někdo to zaplní tou psychologií, toho se asi dneska nedotkneme, ale zboštění psychologie je stejný problém jako zboštění nějakých esoterických směrů. Že? To je. Považuje psychologii za boha, který mu pomůže ovládnout svět a předvídat vše. Tak je to, u skupiny lidí je to, myslím, přesně tak. Jakoby oni si vytvoří nějakou vlastní spiritualitu, nějakou supermarketovou spiritualitu, ano. Řekněme, že si vezmou, načtou si a z různých knih si vezmou různé věci. Zase, já bych to nerad zhazoval z toho důvodu, že, jak jsem říkal, já zase mám zkušenost, že procházíme zkrátka různými fázemi a tato fáze může být úplně v pořádku pro mnohé lidi, kteří se seznamují vůbec třeba s tím faktem, že existuje něco hlubšího, než jenom prostě objekty tohoto světa. Takže proč ne? Proč ne? Já nechci to zhazovat. Jo? Myslím si, že je tam spoustu zajímavých takových synkretických hnutí nebo směrů, které mohou být velice hodnotné pro člověka. Jak poznám, že jsou hodnotní? Rozumíš, jako kde je ta, já se ptám na nějakou hranici. Jo, jak já poznám, že dobře, může to být ezoterický, pravděpodobně to někomu úplně jako nevysvětlím, ale jak já poznám, buď jako individualita, která se věnuje těmhle směrům, nebo jako člověk, který se dostává do kontaktu, může to být žena, může to být kamarád, může to být moje maminka, může to být kolegové v práci, jak já poznám, že vlastně se pořád můžu bavit o té správnější spiritualitě a jak já, nebo kde poznám tu hranici, že už jsem překročil do takový té falešní ezoterie, která mě dává sliby, že můžu kontrolovat ten svůj život. Jo. Těžko asi, že? Ale myslím, že čím se můžeme přiblížit k tomu rozlišení, nebo respektive, chtěl jsem říct, k tomu bodu, kdy je potřeba opustit ty méně... Aspoň to. Jo, protože oni můžou být významné, důležité v našem rozvoji, ale už nám nestačí a my musíme jít dál a hledat opravdu něco, co je více třeba rozumného nebo co má nějakou větší hloubku. Jak to poznám? Zase v tom západním spirituálním okruhu se často říká po ovoci. Že jo? To je to, jak si narážel, česká společnost neodpustí těm farářům nebo neodpustí, jo, ty říkáš, že jsi duchovní, ale děláš to a to. No to má vlastně racionální základ. To je dobře, že to tak říká, protože my tu zpětnou vazbu všichni potřebujeme. Jasně. Ty říkáš, že jsi věřící a tady poměř veš. Takže tímto způsobem, nejenom samozřejmě v tom interpersonálním chování, ale pokud mám trošičku nějakého selského rozumu, dívám se, jak ti lidé působí, nejenom v nějakém image managementu toho, jak působí během nějakého workshopu, ale opravdu, jak se chovají k druhým, jaké já plody sklízím třeba díky tomu, že jsem se začal meditovat, začal jsem se zabývat, jo? Vidím u sebe nějaký postup. To rozlišení je samozřejmě obtížné někdy uvnitř najít, ale to, čemu věřím já, je, že je to možné. Jakoby, že ta moudrost, to už jsme v esoterních pojmech, jo? Ale jakási moudrost nebo zkušenost ve mně vždycky je. A i když třeba zakopnu, spadnu, jdu úplně špatným směrem, jdu do sekty. A nejsem úplně osobnost, která má predispozici k tomu. To znamená, třeba je narušená nebo má nějaké frustrace velké. Ale nasedne to na nějaké zdravé podhoubí, tak si myslím, že jsem schopný postupně toto rozlišit tou zkušeností. To znamená, že nějaký umění dávání sám sebe nějaký zpětný vazby, nějaká sebereflexe a taky přijímání zpětný vazby od ostatních, tak může být takovým tím tou vahou nebo tím závažím na té váze, jestli už jsem překročil nějakou hranici. Já tady mám ještě jednu věc, která je pro mě hrozně důležitá a to je to, jak ten člověk se mnou povídá, jestli mi bez nějakého svolení a bez nějakého jakoby upozornění rovnou předkládá ty svý závěry. Já řeknu příklad, mě před pár lety ukradli batoh,
někde nějakým kurzu, úplně mi ho ukradli. Já jsem, jak na tom Facebooku nedávám nějaký soukromý věci, tak jsem si potřeboval vylit kybli, že ukradli mě prostě batoh. A hned jsem dostal od jedných mých jako těch přátel facebookových, tam byla jedna paní: Honzo, musíš si říct, co ti vesmír se tím chce říct. Jo. A v tu chvíli pro mě to je jakýsi lakmusový papírek, aha, děkuju pěkně, ale mě ukradli batoh, já nevím, co mi chce vesmír říct. Takže ta komunikace, jak se mnou ty lidi mluví a jak mi rychle a bez skrupulí dávají svůj pohled, přesně. Tak je pro mě jakýsi znak, aha, bacha, bacha. Přesně. I ta necitelnost, no, necitlivost, jo, protože ať už jsme muslim nebo hinduista, přece ta citlivost k druhým lidem je to, co bychom měli mít společné. Takže to je to po ovoci poznáme. Já bych se ještě vrátil, dokončit tu myšlenku toho požadavku na nenáboženskost, jakoby toho spirituálního prožitku a vlastně toho našeho odmítání těch různých náboženských tradic. A je jedno, prostě, o kterých budeme hovořit. Mně přišla na mysl taková metafora, jo? K čemu bych to přirovnal. Jako přirovnal bych to k té situaci, že někdo chodí rád na večeře. Jo? Že, ale to je spousta práce, že musí si někoho sehnat, s kým tam půjde, obvolat to, rezervovat, teď je plno, pak se rozhodnout, co si dá. Jo? Je to tak spoustu takové té přípravy a pak se stane to, že teď kuchař musí navařit, musí být dobrá směna, že jo? A že bude vařit dobře. No a je to trochu náhoda taky, že? A pak mu donesou to jídlo a on si řekne, tak teď mám ten pocit, jo, ten pocit toho večeření. To je to správný. Teď je to tady. A pak začne jako špekulovat a řekne si, co kdybych já to osekal o to zbytečný, jo, o ty regulatorní, jakože v restauraci se zavírá 10 a něco se musí, něco se nesmí, nemůžu tady přijít bez trička, jo, je to omezující. A začne jako prostě uvažovat, že možná je nějaká esence toho večeření, aha, kterou lze oddělit od těch zbytečných všech, jasně, toho chování, těch, aha, rituálů, aha, toho zjišťování, která v restauraci je o těch povinností. A teď my na tomto příkladu všichni asi vnímáme, jak to je nesmyslný, že ten pocit toho večeření my dostaneme jedině díky tomu všemu, jo, čím jsme prošli. Ale to též požadujeme od té spirituality, respektive od toho vytlačení toho náboženství pryč z ní. Hodně se to rozlišuje. Náboženství a spiritualita, religiozita a spiritualita. To je podobný, vlastně nefunkční, určitým, je to, může to něčemu pomoct, ale je to vlastně podobně nefunkční, jako oddělovat to tělo a psychiku. Jasně. Máme psychosomatiku, máme jednu spiritualitu. Mm-hmm. A poslední myšlenka, co mi k tomu napadá, já jsem tomu moc nevěřil, když jsem byl mladší a když jsem vstupoval do toho světa duchovního. A teď, čím více zkušeností mám, tím více vím ten obrovský význam toho, že například, jenom jeden příklad, proč je to důležitý, ty různé náboženské tradice. A tím nechceme říct, že se lidé mají stát nějakými hardcore věřícími, ale prostě neodmítat to a snažit se nejprve třeba poznat ten obsah, protože asi, když si přečtu 3 řádky z Bhagavad Gita nebo z Bible, tak nevím nic. Jo? Musím to studovat třeba možná několik let, aby mi to něco dalo. Ale co jsem chtěl říct, že každé náboženství, každá ta spirituální náboženská tradice, tedy v tomto příkladu, obsahuje nějaké, řekněme, etické právě ty požadavky, řekněme, morální příkazy, zákazy, že v józe je to jáma, niyama, v buddhismu něco, v křesťanství desatero. Každém tom najdeme. A teď vždycky vás ta učebnice nebo ta kniha duchovní upozorní, to je strašně moc důležité, jo, to nepřeskakujte. Ale vždycky ten adept to stejně přeskočí a jde meditovat. Mm-hmm. A já mám, čím více zkušeností jsem nadělal, tak tím více vidím, že i kdybychom meditovali 1000 hodin, jo, a nedělali tady toto, to znamená to etické sebezdokonalování, které se například může proměnit právě do té citlivosti té paní s tím baťohem, jak jsi říkal. To znamená dodržování všech těchto příkazů, zákazů, které ta tradice, to je vlastně kondenzovaná zkušenost stovek generací lidí, tak zjistila, že je to na tom něco důležitého. A na to nepřijdeme sami vlastním špekulováním, že si sednu a řeknu si, tak které etické standardy budu dodržovat a které ne. Jo, to není možné, protože ten život je příliš krátký. Takže to je jenom příklad, který jsem chtěl říct, proč si myslím, že třeba ty náboženské tradice by nás měly velice silně inspirovat. Teď mi ale zase nahráváš ty, protože čeho já jsem si u spirituality a vůbec toho sebeuvědomění všimnul, tak k tomu, abych dokázal zavnímat někde v těch knihách, jo, Bhagavad Gita, Mahabharata, prostě různý sútry, prostě buddhistický, Bible, Korán, Talmud a tak dále, tak ty vlastně po mně chceš, abych byl dělaný.
ty vlastně po mně chceš, abych já se musel něco odkrýt, někde něco zjistit, abych musel studovat. A já prostě nechci. Já si prostě myslím, že prostě když si sednu do toho, do té Padmasány a zavřu oči a budu meditovat, tak ono mi to přijde samo, že mi to Paramatma pošle faxem, jo, někde prostě nějakým mentálním internetem, že mi to prostě jako pošle a já najednou budu vědět a nemusím ty věci osvícit přesně tak. Protože si myslím, že takové ta pseudospiritualita právě vychází z toho, z té nechutě. Já se nepotřebuju vzdělávat, jo. Já nechci, tam to po mně chce tu povinnost, ano. Jo. A já to jako nechci a radši půjdu tou uvozovkách jednodušší cestou, kdy ono se to ve mně nějak objeví. A ono se to nějak neobjevuje, anebo se to objevuje divně, jo. A já pak ale z toho dělám tu pravdu. A ta pravda, ta moje, jako potom může být velmi jako nepokorná. Přesně, přesně. A já si myslím, že to je taky důsledek toho oddělení právě toho rozumu. Tady je rozum, tady je tělo, tady je duchovno. Že? Takže je to taková ta neintelektuálnost, jo, už slovo intelektuální, poznání v duchovním rozvoji, to je přece něco nepatřičného. Já to řadím do té předvídatelnosti. Jo? To je to, že my očekáváme předvídatelnost a ta předvídatelnost je v tom, že to bude neintelektuální, že to bude vhled. Že to bude buď emoční, anebo najednou pochopení. Jasně. Jistě, to se stává v dějinách lidstva, že někdo takový přijde. A to jsou jedinci, že? Jasně. A 99%, mezi které bych asi zařadil i my dva, jako potřebujeme, protože ta fakulta, ta schopnost, nebo ta mocnost rozumu, je úplně stejně důležité jako ta mocnost emocí. My je nechceme vylučovat z náboženství. Oni mají, nebo se spirituality, oni tam mají svoji obrovskou roli. Jako jakákoliv jiná mocnost psychologická. Protože prostě duchovno musí pronikat vším, všemi našimi složkami. Takže to racionální poznání, já si myslím, že tam je obrovské místo pro něj, pro to studium, pro to uvědomit si, že já to nemohu ani pochopit rychle, protože to jsou tak složité často, tak složité struktury interpretací, že já do nich musím vnikat leta. Já proto mám rád vlastně určité joginské směry, protože vlastně těch jog je několik směrů. Máš jako Raja jogu, která je vyloženě jako yoga rozumu. A jsou to vyloženě lidi, kteří mě baví teoretizovat, mě baví analyzovat ty věci. Je to Raja yoga, je touhle cestou, pak je Bhakti yoga, kdy vlastně nějakýma těma rituálama, těma prožitkama, těma emocema já dokážu někam dojít. Ale to je jen poznámka. Po čaru. Já bych se chtěl ještě pověnovat v té definici, nebo definici, k tomu pojmenování toho, co je ta taková ta pseudospiritualita, jo, ta předvídatelný, pozitivní, silný, nenáboženský zážitek. Já bych se chtěl pověnovat té pozitivitě. Protože to mně přijde, a nejenom v rámci nějakého hledání sebe sama, ale vůbec je to ohromný trend být za každou cenu, za každý situace být prostě pozitivní. Jo. Nebo aspoň neutrální, takový ten pseudostoicismus, ale ta pozitivita. Jak mají lidi poznat, že už překročili vlastně tu, jak to říct, tu patologii toho pozitivna? Možná bych začal tím intelektuálním poznáním, na které jsme ťukli předtím, protože pokud se člověk domnívá, jo, že náboženství nebo spiritualita, ať jedno nebo druhé, by mělo být, že markantem těchto záležitostí by měla být pozitivita, pak ji tam vnáší samozřejmě. On musí poznat, to znamená i tím rozumem poznat, že to není zase až tak podstatná věc, protože, a to narážíme na to poslední, to je ten zážitek, pozitivní zážitek, jasně, v té definici. Jasně. Jo? A ten, to vede potom k té duchovní píše, nebo k tomu sebevyvyšování se. Já jsem měl takový zážitek a ty pořád nic. No, já jsem zažil různé, dřív, když jsem objížděl různé takové duchovní New Age akce, můžu až říct, že pak bylo kolečko a lidé povídali, co tam zažili. Jo? A to bylo, každý to samozřejmě ještě trošku přivařil, aby to bylo zajímavější. No? No a pak jsem zažil mnoho let poté něco, co bych nazval skutečně duchovními akcemi, hluboce duchovními. Tam nepovídal nikdo o ničem, jo? Protože bylo zjevné, že to vůbec není potřeba. A teď se vrátím k té pozitivitě a díky tomu teda, že opustíme vůbec teda to očekávání a díky tomu, že si taky uvědomíme, že i to. A teď vnesu, myslím, důležité slovo, jo? To utrpení, nebo to negativní, ta bolest je spirituálně stejně důležité, naučit se s nimi být, přijímat je, pracovat, nalézt k ním postoj, že? Jako k tomu pozitivnímu. Zase to oddělení, které my
děláme, té spirituality a běžného světa, ono je často pochopitelné. V mysli třeba nepříliš vzdělaného člověka je to jasné. On řekne, tak proč ten Bůh tady teď umřelo dítě? Jak to Bůh dopustil? Jo? To znamená přítomnost zla ve světě. Takže on nemůže chápat, že duchovno je všude, když tady je zlo. Tak tady teda není. On řekne, tady pak není to duchovno. A pak přidá to B, já to zařídím, aby nebylo. A já to zařídím, anebo dobře, tak duchovno bude někde tady v koutku a tam bude to dobro. To je jedna nebo druhá možnost. Já si myslím, že právě toto je třeba překonat. A to je obrovské intelektuální úsilí taky na to přijít. Takže tím překonat. Intelektem překonávám, jako tou prací, jako také, sám se sebou, také, se svou myšlenkou. Jo? Také. Tam třeba v tom ta vůbec ta teologie zla, jo, to je obrovsky komplikovaná samozřejmě záležitost, ale jenom si uvědomit, že i v těch negativních situacích, jo, tady někdo křičí po dítěti a já vím, že ho třeba tím tyranizuje nebo traumatizuje, tak já mohu teď v tuto chvíli udělat něco, co zvýší kvalitu té situace. Byť ta situace je velice teda kvalitativně nízko, já můžu aspoň o kousek možná něco říct, usmát se, něčemu zabránit. Jo? Nemusím udělat revoluci, ale toto, co udělám, je prostě vrcholně spirituální akt. Ale v tu chvíli, ale potom vlastně chceš, abych já jednal, takže je to v té činnosti. Není je to jenom v činnosti, anebo i ve vnitřním. Mohu se k tomu jinak změnit postoj. Mohu o tom si začít myslet něco jiného. Taky to mohou být, může to být i vnitřní akt například. Velké téma, že? Teologie zla nebo filozofie zla. Osvětím, to byl velký argument. Jo? Bůh nemůže být po osvětimi. No, jak by mohl, kde byl? Teď to je samozřejmě těžké téma, to nelze jednou větou vyřešit, ale jedna, která se mi hodně líbí, jedna odpověď, která jako mě je blízká, tak ta říká, Bůh tam celou dobu byl. No, v přikázání nezabiješ. Otázka je, kde byl člověk. No, ten, kdo tam chyběl, byl ten člověk, kterému chyběla ta spirituální vrstva života. A který dopustil že lidstvo došlo do tohoto stádia. Takže myslím si, že to intelektuální zmapování třeba zla, utrpení, nebo nejenom intelektuální, ale i prožitkové, to znamená dokázat přijmout bolest, trpělivost, je od slova umět trpět taky, že? Jo? Promiň, jenom. To znamená, jestli tomu dobře rozumím, je ta pozitivita v tom, že vlastně dokážu vidět a pojmenovat, že se dějou nějaké nekvalitní, nepěkné, negativní, zlý věci a pak s nima se pokusit něco udělat, buď nějaký postojovým nějakým myšlení nebo nějaký volbě a nebo jít do nějaký činnosti. A není to, že budu se snažit nějakým způsobem ty věci přemyklíkovat násilně do toho pozitivna. A buď to budu dělat tím, že nebudu to dělat, co se děje v korporacích, že se tam nesmí říkat slovo problém, jo? Že radši budu říkat příležitost, rozumíme nějaké další jako věci, anebo když se mi něco děje, tak já se budu snažit právě jako přivolávat ty pozitivní věci a snažit se myslet jenom na to pozitivní. Je to tak? Jo, souhlasím. Je to s tím, dobře, mě se dějou blbý věci, co s tím můžu dělat? Je tam ještě takový ten důraz na ten vnitřní prožitek. Je to vlastně egoismus do značné míry. Když mě se to nelíbí, já trpím, tak já si myslím, že největší hodnotou je teď změnit ten můj vnitřní egoistický sobecký prožitek, aby byl pozitivní. To je taková ta laciná pozitivita. Jo? Skutečná pozitivita, myslím, spirituální pozitivita je to, že se snažím do toho světa, který sanktifikuju, jak jsme řekli, jo, nebo který vím, že mám i za něj zodpovědnost, vnést nějakou pozitivní kvalitu. Ale ta pozitivní kvalita nemusí být pozitivní emoce. Ta může být například velice negativní emoce. Možná potřebuju někoho okřiknout, možná potřebuju udělat velice špatnou věc, jo, z hlediska emočního prožívání. A mám poslední oblast, kterou se chci věnovat, my jsme tady už to několikrát pojmenovali, a to je zážitkovost. Jo. To je poslední slovo předvídatelného, pozitivního, silného, nenáboženského zážitku. Já mám jednu klientku, která teď mě chodí na terapie, která během půl roku byla na šesti různých kurzech emoční inteligence a je objednaná na další víkendový seminář. A když jsem se jí zeptal, a proč tam pořád chodíte, co to vlastně říká o vás, proč to potřebujete, tak vlastně na mě zmateně kouká a já říkám, už teda
z čeho je ten výsledek. A ona mi odpověděla, já potřebuji hledat, jako hledat a najít sebe samu. A po 6 kurzech a po 12, ona byla loni na x různých kurzech a pořád neustále prožívá nějaký zážitek. A my jsme si to, když jsme si o tom povídali, pojmenovali nějakým jako zážitkovým konzumerismem. Jo. V čem je to riziko, prosím tě? Mají to lidi dělat, nemají to lidi dělat, kde je ta hranice? Zase bych asi oddělil tu fázi v životě, kdy víme, že takovou věc potřebujeme, tak jako se potřebujeme pořádně najíst a nehledíme na hmotnost. Jo. Tak pokud víme, že teď je to fáze, že se byl vyprahlý a potřebuji konzumovat každý týden, v pořádku. Ale pokud to, těžko říct, kde tu míru musíme my vycítit, ale pokud zjistím, že spíše potřebuju stále, já myslím, že to s čím to souvisí, ten zážitkový, ta obsese ze zážitku, myslím, že trošku souvisí taky s tím, co je v naší kultuře současné běžné, a to je snaha jakoby zažívat pořád něco nového, zažívat nové emoce, nové zkušenosti. Vezmi si jenom takový ten moderní trend cestování, toho konzumního cestování, jo? Vyjít někam ven, vyfotit, napostovat na Facebook a už jsem tam byl, jo? Což je ekologický problém, stává se z toho ekologický problém a podobně. A teď toto je podobné vlastně, akorát není toto cestování ve vnější krajině, ale očekáváme něco podobného jakoby v těch různých psychologických technikách. A tam já myslím, že je těžko říct, kde je ta hranice. Musíme si asi uvědomit, že je to polarita. Dokázat být na místě, dokázat trpět třeba, dokázat se nehýbat a z toho se poučovat vlastně, tím se měnit, což on často ten pojem změny je hodně zúžený. My si pod pojmem změny představíme právě to, půjdeme na nový kurz, tam něco zažiju nového. Mm-hmm. Ale změna taky může být to, že zůstanu se starým a postupně, jak to zpracovávám, se posouvám dále. Jo. Takže, no a dimenze je teda na jedné straně zůstat stejný a na druhé straně měnit, umět se měnit. V životě samozřejmě potřeba obojí. A jsou se asi fáze, kdy se přesuneme víc do jedné nebo do druhé, ale tady vidím nějakou takovou až zafixování se v té přílišné snaze, pořád se měnit, zkoušet, hledat něco nového, myslet si, že ty emoce, že to je ten účel toho, že to je vlastně markant, řekněme, toho sebezlepšování, což samozřejmě je vlastně... Já bych to pojmenoval jako závislost, že ty lidi jsou závislí prostě výborně, na nějaký zážitcích. Až závislost a myslet si, že to je to sebezlepšování, že mám ty zážitky. Jo? Nemám vůbec nic vlastně, jo? Protože cílem asi je něco jiného, než mít nějaké kvantum, nějakou masu zkušeností. Cílem je zkvalitňovat se. Třeba na základě těch zkušeností. Samozřejmě, ty zkušenosti jsou důležité, to všichni víme, ale nejsou cílem, nejsou nejdůležitější. Jo? Nejdůležitější je ta kvalita, do které musím zase, já to musím najít tu rovnováhu asi mezi těmi dvěmi póly. Jo? Já si vždycky představím, Honzo, třeba asi taky tě někdy dostihnou takové ty facebookové statusy. Mají zlatou svatbu, 50 let jsou spolu, no to víte, oni jsou z generace, která se učila věci nevyhazovat, ale opravovat, jo, a je to taková jako zboštění té stability, jo, že vztah se dělá kvůli stabilitě. A to je, na tom je vidět to přehnání té jedné dimenze, té dimenzi zůstat na místě. Jo, protože... Bavíme se teda o extrémech. Že prostě... Po extrémech, přesně, jo, a já to chci na tom demonstrovat, jo, protože pak je otázka, kdy je ta hranice, jo? Když přijde manžel domů, vlepí mi facku, jo? Tam je ta hranice ho opustit, nebo když mi zlomí ruku poprvý, jo? Nebo po druhý, jo? To je to, když... A nebo když mi neuvaří. Jo? A nebo když mi neuvaří na druhé straně, jo? Tak to je prostě, tady vidíme, že prostě ta stabilita není hodnota sama o sobě. Ani ta změna není hodnota sama o sobě. Když někdo zase si naopak myslí, jo, pořád zkoušet nový, tak nikdy nepozná hodnotu, protože hodnotu poznáme jenom, když jsme schopni se zastavit a chvilku tam být. Jo? Takže obojí je extrém, jako domnívat se, že stabilita je hodnota, nebo že změna je hodnota. Hodnota je kvalitní život. A ten se jenom sestavit, to už to vím, že už to zní tak trošku možná esoterně, ale uvědomit si, že to nejsou polarity, které se vylučují, ale jedna umožňuje druhou. Jo? Největší změnu často mohu udělat tím, že prostě dokážu zůstat s tou situací. Teorii se to nazývá paradoxní teorie změny. Jo? Já se měním jedině tím, že zůstanu s tím, co zrovna je. Jo? A naopak, jo? Jedině tím, že se změním, tak se naberu hodně zkušeností. Třeba pro mladé lidi je to velice důležité, s různými povoláními, s různými partnery, partnerkami, jo? S různými místy. Tak jedině díky tomu si pak později v dospělosti mohu vybrat
místo, kde třeba chci být stabilně, nebo člověka, se kterým chci být stabilně. Takže ono jako jedno vyživuje druhé, ale my trošku v tom našem úzkém chápání osobnostního rozvoje mám trošku podezření, že my si myslíme, že to je pouze ta polarita toho neustálého chrlení nových a nových zážitků, nových a nových kurzů. A já co myslíš ty? Myslím si to samý, ale mám k tomu jedno ale. A už jsme se toho tématu dotkli, že vlastně k tomu, abych já to dokázal, tak vlastně potřebuju mít opravdu jako bravurní a velmi pracovat na nějaký sebereflexi. Tohle to bez té sebereflexe, nějaký seberegulace prostě neuděláš. Ve smyslu toho, že prostě abych věděl, že už jdu k nějakému extrému, abych dokázal si říct, dobře, já potřebuju obě, potřebuju jak tu teorii, potřebuju i ty zážitky, potřebuju o tom nějakým způsobem přemýšlet. Pak a další dovětek, já to bez toho vzdělání opravdu neudělám. Jo. Že já se potřebuju, a ta spiritualita je, najít nějaký základ, abych na tom základu potom udělal improvizaci. To je každá improvizační škola. Já můžu improvizovat teprve tehdy, když mám po 100 tisící prostě nějakou věc vyzkoušenou a pak si tam na ní můžu připojovat spoustu nových věcí. Jo. A úplně poslední otázka. Myslíš si, že kdybych byl klient a chtěl bych se věnovat spirituality, můžu si to vzít jako zakázku na terapii? Rozumíš mi, já nemám žádnou patologii, nejsem neurotik, jo. Rozumíš mi, nemám deprese, jo, prostě nemám žádný OCD, ale je to téma, abych já mohl zajít za psychoterapeutem, psychologem a řeknu, hele, já mám zakázku, potřebuji se probádat se svojí spiritualitou, nebo dejme tomu spirituální inteligencí, je to terapeutický téma? Asi je trošku otázka, co vnímáš. Jako já nerad říkám slovo terapie, mě to příliš konotuje opravdu tu úzdravu, že máš úzkosti a uzdravíš se. Spíše zajít s tím za nějakým poradcem, psychologem, na konzultaci, pobavit se. Já se domnívám, že všechno je psychologické téma. Jo, pokud jsme schopni z toho vydestilovat nějaký prospěch pro klienta. Pokud on tam přijde a baví se, typická situace, já třeba nedělám párovou terapii a on přijde, stěžuje si na manželku, já s tím nemůžu pracovat, protože tam nejsou oba. Ne? Ale možná jenom tím, že on bude o něčem povídat, byť to není efektivní úplně v tom tradičním slova smyslu, se možná změní nějaký jeho náhled nebo změní se nějaké jeho přesvědčení. Totéž podle mě platí v čemkoliv jiném. Pokud se samozřejmě v tom ten poradce taky trochu orientuje, to, protože to, co říkáš, to už je širší oblast psychoterapie, technika. Jo? Můžou být dobří psychoterapeuté s relativně velmi malým vzděláním, protože to je technická záležitost a oni tě naučí, že jo, to, každý máme nějaký strukturu, má to metody, ale to už je něco, kdy musím přijít k tomu člověku, když on sám o tom něco ví. A pokud to tak je, tak mohu řešit od financí, myslím si, přes dluhy až po spiritualitu, jakékoliv téma. Já nemám rád ten mýtus, psycholog neradí. Jo? Bych rád řekl, já si myslím, že psycholog někdy, ten klient přijde právě proto, abychom mu poradili. Záleží na tom, jak radí a jakou formou. Jo? Taky. A hele, dvě věci, které potřebuji komentovat, a to je první to, že opravdu sám s to zavnímal, ale řekl, já to nemám moc rád, že ta terapie jako ta uzdravující, protože lidi opravdu vnímají a myslím si, že i psychologi a psychoterapeuty jako uzdravující profese a vůbec nevnímají, nebo ještě někdo samozřejmě, já teď hodně generalizuju, ale že já vlastně opravdu můžu jít za psychologem a vlastně řešit věci, které nejsou k uzdravení, ale opravdu u ozovkách k rozvoji, k nějakému náhledu na sebe sama. A nemusím zrovna trpět, abych se mohl popovídat a jít na nějakou konzultaci, na nějaké sezení. A to je první komentář. A druhý komentář je, čeho si teď velmi všímám. A vlastně se to tak hezky, pěkně, až skoro tržně selektuje v rámci té nabídky těch různých psychologů a terapeutů a psychoterapeutů a terapeutů a koučů třeba klidně a tak dále. Že vlastně ta určitá míra eklektismu, jako nějakého přesně takového toho, že já pospojovávám různé oblasti, nejenom psychologie, ale sociologie, antropologie, historie, filozofie, hlavně filozofie a tak dále, tak vlastně mě vlastně dodává určitý to širší platformu, jak my jsme se o tom povídali, abych mohl být, nechci říct správnějším, ale lepším, ale zajímavějším pro mě jako pro klienta člověkem, tím psychologem, tím právě poradcem, který mi může pomoct aspoň třeba nasměrovat někam, kam já si můžu k té své spiritualitě poohlednout, po čem si můžu v té své spiritualitě poohlednout. Určitě. A já bych ještě řekl zase za nás, nebo nevím, jestli to cítíš podobně, s tou zajímavostí, jo?
to si taky nemožná klienti úplně uvědomují. I z našeho pohledu je toto rozšíření, asi záleží taky na typu osobnosti, někomu vyhovuje to, že bude technicky pořád dělat to tež. Já bych nebyl psycholog, kdybych já nebral psychologii tak, jak si přesně popsal, že ji propojuji s filozofií, propojuji s opravdu s velkými existenciálními úvahami společně s klienty, tak já bych ji nedělal, protože vím, že by mě velice brzy přestala bavit. Takže pro mě je to zajímavé samo o sobě. Samo o sobě je tam ta rozmanitost. Takže to je důvod, proč jsem si tu pozici třeba našel já a proč bych nedokázal, jakkoliv je ta třeba tradiční terapie důležitá, tak já bych ji nedokázal nikdy dělat v tom množství třeba. Nevím, jak to máš ty. Já to mám úplně stejně. No. Já bych vlastně bez toho rozkročení se do těch různých směrů, tak bych nemohl vlastně tuhle práci dělat. A myslím si, že to nenaplňuje jenom mý klienty, pevně doufám, mám tu zpětnou vazbu, ale hlavně mě, protože mě by to opravdu nebavilo. A radši bych dělal číšníka, jsem vyučený kuchař číšník. Tak a na závěr bych dodal, a to je právě způsob, jakým my dva, to, co jsme teď popsali v těch závěrečných větách, vlastně pro sebe hledáme tu kvalitu. To znamená, to je způsob, jakým my pracujeme duchovně. Teď je otázka, jestli říct na sobě, na těch druhých. Jo? Je to způsob, jakým realizujeme spiritualitu, protože si uvědomujeme, co potřebujeme my osobně pro tu kvalitu, co to je ta kvalita a jak ji vytvářet v našich životech, jak v sobě, tak v tom vnějším světě. A jak to mám poslední komentář, že mně se velmi líbí na tom to vědomí, že já, když na sobě budu jako terapeut, prostě psycholog, prostě povídat a pracovat ve smyslu té spirituality, toho rozvoje, že budu překračovat ty různé směry, o kterých jsme se tady bavili, tak já vlastně můžu být, já nevím, jestli říct věrohodnější, ale pro toho klienta, kdy mu můžu říct, já to mám za sebou taky, ale a mnoho mých jiných klientů vlastně se potýkalo s tím samým, co vy. Přesně tak. Já se taky domnívám, že klient často potřebuje ubezpečení, že v tom není sám. Mm-hmm. Že v tom, a my pro něj představujeme takovou jako takový kondenzát vlastně třeba desítek, stovek klientů, kteří se s tím potýkali s podobným problémem a my mu to ubezpečení můžeme dát a to si myslím, že je také velice důležitá součást této naší práce, že zprostředkováváme tímto nejenom své zážitky nebo své zkušenosti, ale taky prostě zkušenosti mnohem širší skupiny lidí. Děkuju moc za účast. Já děkuju za pozvání. Děkuju vám, že jste se dívali. A děkuju Work Lounge, že jsme tady mohli být. A těšte se příště na další téma samomluvy. Mějte se vesele a opatrujte se. Toto video pro vás připravila Psychologie.cz. Největší český sebepoznávací portál, tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Je v něm víc, než si myslíte, stejně jako ve vás.